Thank you.
Cigánek. Další písničkou zahrajeme také naši, protože hrajeme převážně jenom naše, co pije ta paní. Thank you.
Paní. Já jsem jenom chtěl říct, to tady Tomáš neměl, my jsme byli na turné po Severní Americe, ale pak jsme zjeli do Argentiny a do Chile a Tomáš tam objevil, zajímavý k nám, že Tomáš je znalec, on má rád takový ty filmy o lásce, který si kupuje v těch trafikách a měl možnost, on mě zase opraví, ale... Měl možnost poslední peníze a měl možnost se rozhodnout, jestli teda dva filmy a tohle ten hudební nástroj. A pak zvítězila hudba, takže si koupil jenom jeden film a hudební nástroj.
Thank you.
Thank you.
Děkujeme. Thank you.
Teď bude skladba, která se jmenuje Zítra bude líp, tomu budu líbit. Thank you.
Tomáše z Prahy a z hlavní stolice, Petr taky, tady Pepa, ten je kroměřížák a já jsem z Kutné Hory, tak zahrajeme písničku, já jsem z Kutné Hory. Thank you.
Skladbu se s vámi rozloučíme, zahrajeme konečně jazz, když jsme tady kvůli jazzu, a zahrajeme skladbu našeho oblíbence. Jak se to tak stává, že nemůže člověk přijít na jméno. Já tady ještě zkusím znovu představit kluky z kapely, protože já to kolikrát se vím, že to neudržím. Tomáš Křemenák, saxofon, melodion, sopránka. Pepa Cigánek, bicí. Péťa Berky, klávesy. A Pavel Kuprka, basa. Děkujeme, zahrajeme teďko teda od pana Volka Straight No Chaser. No.
Thank you.
Děkujeme moc. Pepa Cigánek, Tomáš Čemenák, Petr Berky, Pavel Kopriba. Děkujeme. Děkujeme moc. Takže mám ještě připravenou jednu věc. Děkujeme moc, děkujeme vám Košice, děkujeme vám lidičky, fakt jste úžasný. Takže poslední skladba Skočná. Thank you.
Děkujeme. Petr Berky, Pepa Cigánek, Tomáš Čeminák a Pavel Kuprýva. Děkujeme.